Tak, opět potřebujeme papír, čtverec a nůžky. Nůžky zase na chvíli odložíme. Tentokrát přehneme na půl. Rozložíme. Přehneme na půl. Z druhé strany. Rozložíme. Otočím na chvíli a přehnu rohy do prostředka. Otočím. Zpátky ještě si pro jistotu uhladím ty sklady. A zase přehnu rohy do prostředka. Tak. Vezmu nůžky. A střihnu v tom horním cípu, rozstřihnu takhle až do kraje. Všechny čtyři. Začnu ohýbat tak, aby mi tady úplně u kraje a tady si kousek nechám zhruba, kdyby tady byl čtvereček. Otočím na druhou stranu a nastříhnu si nůžkami takhle kousek. Zase na všech čtyřech. A opět budu ohýbat tak, aby se mi ty cípy, co ohýbám, nepřekrývaly s těmi, co jsem dělala z druhé strany. Tak a máme hotové sluníčko.